Strana 53, cvičení 1, přečteme si zadání. Pomocí tečkovaného papíru vypočítejte obsah trojuhelníku. Tečky jsou ve vodorovném i svislém směru od sebe vzdáleny 1 cm. Co mám počítat? Obsah trojuhelníku ABC. Neznám vzoreček, ale mám tady tečkovaný papír centimetr je každá tečka od sebe ve vodorovném i svislém směru. No ale já přece jenom něco znám. Já znám obsah čtverce. Vynásobím sousední strany, které jsou stejně dlouhé a krát a a znám obsah obdelníku. Taky vynásobím sousední strany, ale ty jsou různě dlouhé a krát b. Teď se dívám na ten trojúhelník ABC a přemýšlím, jako do čtverce nebo do obdelníku doplnit? Já už to vidím. Vidíte to také? Tak. Tak, a co mám? Dvě, dvě, mám čtverec. Mám čtverec ABCX. Tak, jak vypočítám obsah čtverce? A krát A, A krát A. Takže to je 2 cm krát 2 cm. 2 cm. 2 cm, čili to se rovná 4 cm, ale pozor, čtverečky, čtverečné. No, ale já nechci ten čtverec, já chci trojúhelník ABC. Tak, a to je vlastně polovina toho čtverce, takže já ten obsah toho čtverce, 4 cm čtverečné, rozdělím polovina, to jsou dvě stejné části, děleno dvěmi. Čili 4 děleno dvěma rovná se 2 cm čtverečné, čili obsah trojuhelníku ABC rovná se 2 cm čtverečné. Tak, podíváme se na úlohu B. Trojúhelník KLS. Takže nejdříve doplňujeme do čtverce či obdelníku a tady to vypadá na první pohled na doplnění na obdelník a máme obdelník LXS. Vypočítáme obsah obdelníku A krát B. Takže jednou 1 cm krát 1 2 2 cm. 1 krát 2 rovná se 3, 2, už jsem to chtěl sečíst, pozor, ať neuděláte takovouhle chybu, ale 1 cm krát 2 cm rovná se 2 cm čtverečné. Takže obsah celého obdélníku je 2 cm čtverečné, ale my chceme jenom polovinu, jenom ten trojúhelník. Polovinu vypočítám tak, že dělím dvěma. 2, 2 cm čtverečné dělám. 2 rovná se 1 cm čtverečný. Takže obsah našeho trojuhelníku je 1 cm čtverečný. Fajn. Tak, řešení. Podíváme se na něj. Posuneme si ho. 2 cm, výborně. 1 cm. Tak, No a máme tady ještě dvě úlohy C a D a ty určitě zvládnete sami a kdo se bude chtět přesvědčit, jestli počítal dobře, tak si za chvíli vypne video, vypočítá si to a já mu ukážu výsledky. Takže vypněte teď. Tak a kdo vypočítal, tak tomu ukážu řešení. Takže jeden je tady, C, a Dčko je tady. Tak, myslím, že jste se naučili počítat obsah trojuhelníku za pomocí tečkovaného papíru.